Zdravím u dalšího videa. Dneska vám budu ukazovat, jak já osobně vyrábím jelita. Protože ty jelita mají nějaký svůj postup a je samozřejmě potřeba do jelit nejprve získat krev. Takže za chvilku bude takový malý střih, kde vám ukážu, jak tu krev vymíchat, respektive vám to ukáže Eliška, jo, abyste viděli. Takže to bude potom. Co na jelita potřebujeme? Samozřejmě kromě střev potřebujeme tu krev, kroupě, protože budeme dělat kroupová jelita a nějaký koření. Nějaký koření, říkám záměrně nějaký, ono spíš nějaký nebo nějaký. Je to z jednoho prostého důvodu. Ježko, prosím tě, podejme ten pekáč. Vem si na to asi utírko, aby si se nespálila. Jo. Chňapky si veme. To koření je strašně omezený a z jednoho prostého důvodu, a jsme teda, jak říkám, tak jak to dělám já, protože teď jsem dělal jaternice, ještě vidíte, že jsem od toho malinko zašpiněný, a ještě budu, takže nemá smysl se převlíkat. A já to dělám tím způsobem, že když udělám jaternice, tak to, co mi zbyde ten prát tady, ta tašička, tak to přidávám i do těch jelit. To znamená, že prostě tam může spousta koření. Jo, dobrý, polož, tak. Pálí. A dobrý ho ne, že jo. Tak. Takže já už tam moc koření nedávám, jo. Samozřejmě svůj musím, to dá rozum. A budu vám ukazovat, co je tohleto, co jde dojelit. Je to vnitřní sádlo, který jsem vyškařil v troubě. No, zase předvídám to, ty střihy budou takový možná špatně navazovat na sebe, ale to se prostě ho nedá nic dělat, jo. Neděláme to prostě během, nevazuje to na sebe, ale prostě něco se dělo včera a tak dále. Takže do jelit dávám zbytek prátů z jaternic, dávám tam vyškvařený vnitřní sádlo i s těma škvarkama, dávám tam ječné kroupy, samozřejmě uvařený a propláchnutý ve studené vodě, aby to nebylo vláto, a krev. V tom vnitřním sádle je kmín, jo? Takže ten už dojet teď přidávat nebudu. Takže jednoduchá věc, Ježko, tu chňapku mi podej, protože to šíčku to pálí. Tak, já to vám takhle vyklepnu. A jenom trošičku to pálí, to není tak nic tak hroznýho. Tak. No, výhoda škvaření v troubě je ta, že člověk se s tím nemusí zaobírat, že to nemusí žádným způsobem lídat, aby to nepřipálilo, dá se to samo. Tak. Vezmeme kroupy. Ještě nevím, kolik toho bude. Vidíme. No, určitě udělám tolik, abych ty kroupy mi vlastně udělali nebo byly ve většině oproti tomu masu, jo? To znamená nějakých, já nevím, a teď odhadem plácnu třeba 10% masa a 90% kroup, jo? Tak, myslím si, že asi bude přibližně stačit. Tak. A zbytek si nechám tadyhle do polívky, do prdelačky, jak se říká. Tak, trošku si ošplouchnu ruce. Bolečka mi otevře tu krev, bude to. Bezva. Takže. Samozřejmě ta krev je přeciděná přes sítko, vymíchaná, to všechno uvidíte. Tak, Eliško, osol mi to. Pořádně, nebuď se toho. Můžeme nasyp taky na ruku. Sip. Ještě. Dobrý. Tak. A připrav mi pepř, jo? Tak, tohle se krásně takhle promíchá. Eliško, myslím, že nahoře je tam. Tak, a celý to jídlo se potom bude cpát do střev a vařit.
Co se týká špejlování, můžeme, Eliško, nasypat pepř. Co se týká špejlování, pěkně po celém, jo? A ne z výšky. Asi stačí. O, teda, Eliško, ty jsi nám toho dala, to bylo něco. Co se týká špejlování, tak to si potom můžete pustit video, kde dělám maternice. To už je to video starší, tam je veškerý postup na špejlování, prostě na ty střeva, na ten postup. Jo, já vám nakonec videa potom dám odkaz na ty maternice, kdybyste to třeba, kdyby tady byl někdo, kdo mě nesleduje, byl novej, tak abyste to dobře našli, jo? Tak. Jo, protože tam potom nemá sem teď, abych vám to všechno ukazoval znova. To si každý snadno najde, jo. Takže podívejte, takováhle konzistence. Není to ani řídký, ani hustý. Řekl bych, že to je akorát. Do tohohle množství jsem dal tadyhle litr krve. Ochutnáme. Tak. Možná slyšíte. Je mi křoubou ty škvarky. Jo, to je paráda. Teď, kdybyste mohli ochutnat, tak to dílo samotné je, dalo by se říct, jakoby teď momentálně jakoby přesolený. Jo? I tím způsobem potom si to musíte zamíchat taky, aby to bylo přesolený. Protože ta sůl se samozřejmě natáhne do těch krůb a ta krev to pojme taky. Jo? Takže nepatrně přesolený, aby ve finále to bylo akorát. Tak, to je k tomuhle. My teď půjdeme narážet do střev, půjdeme to, dáme to vařit, to vám samozřejmě ukážu, řeknu vám k tomu něco, a takže prozatím prostě je to všechno. Tak, základem je lid a krvavé polévky je krev a ta samozřejmě se musí vymíchat, protože jak by se nám srazila, takže Eliška teď si jim kvedla a vymíchává vlastně fibrín z krve a pak už ta krev bude prostě krásně tekutá. Jo, takže to je prostě základ, to každý samozřejmě ví, ale málo kdo možná už ví, že je potřeba tu krev míchat, aby se nestrazila, aby se z toho vymíchal ten fibrín. Takže do jelit patří vnitřní sádlo, je to sádlo ze střev. Už jsem tady měl i video, v kterém jsem ukazoval, jak se střevní sádlo odděluje od střev. Bohužel díky pravidlům YouTube, nebo respektive spíš někdo si stěžoval na to, že se musí dívat na střeva, že to je pro něj úplně něco nepochopitelného, aby se člověk díval dovnitř zvířete. Bohužel, takže prostě pravidla jsou takový, no, já jsem si nevymyslel, já se na ně, víte co. No, takže asi tak. Takže vnitřní sádlo nakrájím, dal jsem nám i kousek sádla z toho, z žaludku, jo, to bylo taková ta blána, to se do těch jelit krásně hodí. Nakrájím mám malinkatý kostičky, nechá se to i pomlít, ale dělat mašinku špinit kvůli takovýhle kousíčku nemá cenu podle mého názoru. Až to budu mít nakrájený, pokmínuju, strčím do trouby, aby se mi tam to sádlo vyškvařilo. Jo, a to potom přijde potom do těch jelit i s těma škvarečkama. Jo, oni budou malinkatý, takže se to tam krásně schová. Tak, jelítka máme v střevech. Teď přijde k samotnému vaření. Ve videu, kde mám jaternice, tak tam mám vysvětlou, jak se to má vařit. Jelítka, je to malinko něco jiného. Nebo respektive je to úplně stejný, akorát ta doba prostě bude malinko delší. Takže to tam takhle nahážu, naspu to tam, jo, žádný násilí s tím. Jo, je to prostě vývar, a v kterém jsem dělal ty jaternice. A samozřejmě ten i vývar potom mi bude sloužit k výrobě polívky zabíjačkový, pro sebe to prdelačka takzvaná, dát na zbytek toho prátu, jak zaternic, tak zjelit. Ještě to doobarvím krví. To bude zase samostatný video. Takže tím způsobem to tam prostě naskládám. Pojď blíž. Jo, naskládám to tam. A ono samozřejmě,
ta krev stmavne, je to tmavý, nebo to takhle červený. Je třeba občas z lehonka s tím zahejbat. Ne to vyloženě míchat, protože pak ty špejle můžou to střívko jakoby rozbít, jo, může to prasknout. Samozřejmě ta polívka se stejně bude jíst, takže taková škoda by to nebyla, určitě se to nevyhodí. Nicméně prostě teď děláme jelita, takže ty chceme mít v sajku, že jo. Takže jelítka tam nechám, když budete mít teploměr při nějakých 80 stupních, tam budu nechávat zhruba půl hodiny. Jo, ani nemá cenu spát teploměr do toho střívka, jo, je to úplně zbytečný. Prostě jakmile ty jelita, nebo to platí i pro ty jitrnice, že jo, nebo jaternice, abych to řekl správně, platí to samé, že jakmile prostě začnou plavat, tak jsou de facto hotoví. Jo. Takže stop. Tak, jelítka máme uvařený. Vidíte, už nám jdou na povrch, už to tady krásně plave. Takže začnu vyndavat. Nebudu to tady dělat úplně všechno naraz před kamerou, protože je to trošičku delší práce. Nicméně už víte, že pokud jste teda sledovali samozřejmě video o jaternicích, že takhle uvařený výrobek okamžitě musí do studené vody, aby prostě jakoby šokem schladnul a hlavně, aby se to střívko zatáhlo, tady ten to, aby to prostě jakoby se zatáhlo rychle, aby se nestvrklo, jo. Pokud by se nechávalo postupně vychladnout, tak by to stvrklo, ale to samozřejmě už asi víte. Takže já to teď nanosím do studené vody a až budu dělat ochutnávku, tak samozřejmě budete u toho. Tak, jelítko máme vystydnutý. Nebo jelítko, ale to pořádný jelito teda. Já se omlouvám dopředu, ale už jsem jednou ochutnal, ale jsem nemohl vydržet totiž. Jo. Nicméně, Eliška ochutnávku dělat nebude, protože Eliška jelito nechutná. To prostě mi řekla, tatínku, tohle to jako nechci. Nemůže jíst všechno. Už u posledního videa, co to bylo, Eliško, co ti to moc nechutnalo? Jo, ta koza, ta klobása z tí kozy, to bylo taky vidět, že to úplně prostě není úplně to. Není se čemu divit, každý prostě máme jiný chutě. A taky Eliška není nějaký stroj na pojídání masa, že jo? Taky si může říct, to mi nechutná. Je to tak? Tak. Na druhou stranu, když něco chutná, tak to umí říct. A za to jsme strašně, strašně rádi všichni. Takže, já jdu na to jelítko. Jelito teda, protože fakt je to jelito pořádný. Ještě řeknu jednu věc. Ty jelita by se správně měly plnit do tlustých střev vepřových. Nedělám to, protože jako opravdu málo kdo by to chtěl. Jo, to je... Je to takový něco, prostě něco fakt jakoby... Taková obrovská rarita, aby někdo chtěl v tlustém střevě jelito, jo. Takže proto to dáváme do vepřových střev a vybral jsem schválně jakoby silnější kalibr, jo, aby se to aspoň trošičku podobalo tomu tlustému střevu, ale samozřejmě nemá to s tím tlustým střevem nic společného. Tak, teď byl střih a je to z toho důvodu, že se nám prostě sekla kamerka, to se prostě stává, dneska už je to teda podruhý, takže když byste tam viděli něco, co na sebe úplně přesně nenavazuje, si vás vyzvat k toleranci, není to tím, že by člověk něco, ale je to prostě díky technice, což každý ví, že se to stává, že jo, teď ani nikdy ani třeba telefon nefunguje, televize a podobně, je to běžná věc. Takže vrátíme se k tomu jelitu. Nařízneme, nakrojíme. Takhle to vypadá. Ono až to víc vystydne, teď to mám krátce udělaný, jo? Ještě to není úplně stů. Jo? Já to bych ještě víc jakoby, kompaktnější. Ale i takhle už je to prostě v pohodě. Tak, já ochutnám, ačkoliv teda už jsem chutnal. Já jsem říkám, neodolal. A hned vám řeknu. Nebo... Prostě paráda. Ty škvarečky, to prostě nemá chybu. Jak už jsem o tom mluvil při tom
nebo před tím narážením, tak i teď. To je prostě bomba. Je spousta lidí, který ty škvaličky třeba melou, jo, to vnitřní sádlo, já to nedělám, nechám to takhle, rád si do toho kousnu, je to skvělá záležitost, jo. Takže takhle, ta krev samozřejmě nám zhnědla, kloupy vidíme, jo, když bychom, teď je to nařezu, takže když to také jakoby rozděláme, jo, jo, paráda, jo, tak, takže, já jsem moc spokojený, já vím, že se dílo podařilo, následovat video bude polívka, prdelačka, takže určitě se podívejte a pokud budete chtít vědět, jak se špejlujou jelita, tak nezapomeňte se podívat na video o jatrnicích, v kterém tam všechno Eška ukazuje. Mějte se fajn.